mamičko, tatíčku. Jestli jsem vám někdy ublížil, kdo vás nějak rozhýval, odpustit mě. Mamičko, tatíčku, děkuji vám za vaši starost, za vaše vychování a za poctivé žení. Pán Bůh vám to zaplať vyšším životem. Lužičané si pro festival Podluží v písni a tancích v Tvrdonicích se cvičili program Slovácká svatba na Podluží podle Josefa Kopeckého. Ten byl poprvé předveden před 125 lety na výstavě umělecké, průmyslové a národopisné v Hodoníně, kde mělo představení obrovský ohlas. Doufáme, že nám odpustíš, když tě za naše zahranické úřednictvo za odměnu žádáme. Jak je ti známo, již co pamatujem, suché roky byly. Takže jsme museli daleko široko pro vodu jezdit, chtít se onu růžičku ve zdravé vůni zachovat. A ty jsi přišel bez odpovědi a chceš nám ji utrhnout? My jsme 4 koně potrhali a 2 voze polámali, než jsme my tu růžičku dočekali. A včil, když naši škodu znáš, doufáme, že nám dukáty za odměnu dáš. Málo. No dobře, no. Přidaj! To není dobře. Málo! Nehledí se! Podívej se na nevěstu. My jsme dlouho přemýšleli, čím se představíme v Tvrdonicích, protože každý rok se to nestane, aby pozvali obec do Tvrdonic na vystoupení. A Mirek Havlík nás přesvědčil, abychom představili slováckou svatbu na Podluží Josefa Kopeckého, protože je to vzácný etnografický materiál, který by bylo dobré představit po 125 letech. Takže slovo dalo slovo a byli jsme v Tvrdonicích se svatbou. Pane starosto, já se zeptám, jak o vystoupení hodnotíte? Tak já se na to podívám trošku z jiné stránky. Především jsem velice rád, že v Tvrdonicích se vyšlo tímto směrem a že se na tvrdonických slavnostech představují s takovýmito historickými pásmy jednotlivé obce a myslím si, že i perspektivně je možné přiblížit celému Podluží historii jednotlivých dědin. Druhá stránka věcí z mého pohledu je ta, že našeho vystoupení se zúčastnili lidé bez rozdílu věkových kategorií příslušnosti jednotlivým spolkům, byli to občané Lužic a bylo to taky vedení obce a každá takováto akce, která je pořádaná s určitým takovým zápalem, vyžaduje nějakou přípravu, tak ty lidi zbližuje a myslím si, že v současnosti je dobré, aby jsme nacházeli to společné a ne ty rozpory. Významným etnografickým pramenem se stala kniha učitele Josefa Kopeckého Slovácká svatba na Podluží z roku 1898. Ta přináší vzácné reálie přímo z Lužic a nejbližšího okolí, včetně mnoha zápisů dosud nepublikovaných lidových písní. Připravili jsme to přibližně 3/4 roku a ten intenzivní trénink začal samozřejmě až v březnu, nebo po březnu, protože mě se, přiznám se, v březnu narodil syn, takže to dřív nešlo. A to je trošičku možná taková jako vada na kráse, že by to mohlo být ještě líp propracované, ale přesto jsme si říkali, že nechceme všechny ty účinkující zatěžovat mnoha zkouškami, ale především, aby si to sami užili. Všechny ty zkoušky byly o tom, aby ti lidi především prožili tu svatbu. Takže jsme to nacvičili. A nacvičili jsme to přesně podle knížky Josefa Kopeckého, která byla sepsána v roce 1896 a byla vydána v Hodoníně. A je to podle svatby, kterou předvedl Josef Kopecký, 27-letý učitel v Lužicích v roce 1892 v Hodoníně na národopisné výstavě. Takže
je to autentické přímo z Lužic a nemáme lepší pramen, který bychom tady mohli prezentovat jako národopisný, který máme v Lužicích. Je tam přes 70 písniček, které uvedl nebo které napsal a vlastně se tím stal významným sběratelem už vlastně na konci 19. století. My jsme udělali takový výtah, samozřejmě nemohli jsme tady udělat celou obrovskou svatbu, která je rozdělena v té knížce na několik dní, takže jsme si dovolili udělat jenom dva obrazy a ještě ke všemu námi upravené, aby to ti diváci neměli moc dlouhé, takže je to vlastně ta část před samotným obřadem a potom část, která se odehrává vlastně po obřadu, vlastně ta hostina. I ta je zkrácená, protože samozřejmě dřív nedělá se jednodenní svatba, dělali se několikadenní svatby, jo, ale my jsme si vybrali takové ty nejatraktivnější části a tak dále. Já věřím, že všechny ty proslovy a všechny ty části k té svatby, včetně těch úžasných písniček, které tam Kopecký zaznamenal, že se stanou takový fondem, který bude potom ti mužáci a všichni krojovaní zpívat. Jsou tam krásné písničky, takové popěvky, které jsou velmi nosné, jsou vtipné a do dneška i platné, takže si myslím, že když se to ti lidi naučili, takže se to budou používat. To byl smysl toho všeho. Nejenom to vystoupení samotného, ten proces toho nácviku. Takže já jsem vděčný a všem jsem vděčný, hlavně obci, která to neuvěřitelným způsobem zaštítila, která opravdu to vzala jako reprezentaci obce. A nás tam bylo teda velké množství. Všechny složky v Lužicích krojované, které vlastně byly schopny se aktivizovat, tak tam byly a o tom to vlastně ten pořad byl. Unikátního vystoupení, které si účinkující připravili speciálně pro letošní slavnosti, se zúčastnili všechny folklorní složky a občané Lužic bez rozdílu věku, aby oživili dílo lužického učitele Josefa Kopeckého a prezentovali se společně jako jeden celek. Obec dlouhodobě spolupracuje se všema folklorníma složkama v Lužicích. Podporuje samozřejmě mužáky, ale podporuje taky chasu. Obec je velkým podporovatelem veškerého folkloru v Lužicích. To bylo přirozené. Samozřejmě jste si všimli, že i naše paní místostarostka a pan starosta byli v kroji a také to je přirozený součást při všech těch folklorních aktivitách v Lužicích. Obvykle, když to je možné, tak samozřejmě ten pan starosta i paní místostarostka vystupují nebo se účastní těch folklorních akcí v kroji, že to bylo naprosto přirozené. Ale dnešní den byl zvláštní tím, že opravdu Lužice se prezentovala jako dědina. Tady byly vlastně všechny složky, které v těch Lužicích v současné době fungují.